Tak jestli tu někdo jste, ahoj, ahoj, ahoj. Jdem se podívat na nový režim v PUBGčku. Přidali novou arkádu. A jmenuje se to Blue Bomb Rush. Co to sakra je? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pro 6 lidí, 6 versus 6 pravidla. Ale mohlo by mě to docela bavit, neříkám nic. Tak jdem na ně, no. Záda, ty vole. Záda jsme dostali. Jaj, tak to není dobrý. No. Oni už mají UMPčka a takový stretky. Nice. Nice, vystříleno. Jak to chcete hrát, hoši? Ježíš, tady to hlídaj, ty vole.
No, prostě CSko, no. No oni prostě udělali CSko. Tak všichni napodobovali, vole, Battle Royale, tak aspoň někdo udělal CSko, no. Jak kdo jsem hodil ten granát, ty vole. Nice. Vydá, rychlá akce, kluci. Já nemám zbraně! Jsme vyhráli! Já už jdu položit bombu. Když jdu položit bombu, tak nemůžu to, jo. Prostě víš po mně, ty kokot. Nice. Počkej, se prohráli teď. Perfekt. Že tam vůbec není vidět ten kretén, jak tam sedí. Jak to, že jste prohráli?
Nice. Vyhráli jsme. Máme nejvíc killů, vyhráli jsme, nazdar bazar, či byl hodně slabý tým. První winner, winner, chicken dinner. Je to snažší, než jsme si mysleli.